Dobrý den, dneska si připravíme kuřecí prso ve slanině s gratinovaným bramborem s kamembertem. Začneme tím, že připravíme ty brambory. Oni trvají nejdýl, tak aby jsme je na konci toho pokrmu měli hotové, tak se do nich hned pustíme. Do hrnce dám trochu smetany. Přidám česnek a čerstvý tymián. Česnek nakrájím najemno. Osolíme. A než se nám smetana začne vařit, nakrájíme si brambory. Mám tady oloupané syrové brambory. Nakrájím je na rovnoměrně silné plátky. Brambory přidám ke smetaně. A vařím je tak, aby byly zhruba do půlky uvařené a zároveň, aby smetana zhoustla. Brambory nám již dostatečně zhoustly. Já teďko přendám do zapékací misky. V hrnci nechám ještě trochu smetany. To budu potřebovat za chvilku. Mám tady camembert. Skvělý francouzský plísňový sýr. Nakrájím na plátky a rovnoměrně rozložím na brambory. Zbylou smetanu přeluju přes sýr. Díky tomu se nám sýr hezky zapeče. Takto připravené brambory dám do předehřáté trouby na 160 stupňů a peču do zlatova do změknutí brambor. Bude to trvat zhruba 30 až 35 minut. Jako další si připravíme maso. Mám tady kuřecí prsa, ty osolím a opepřím. Plátky slaniny. Kuřecí prsa zabalím do slaniny. Pro jistotu ještě spíchnu špejlí. Aby nám slanina hezky držela. Do pánvičky dám olej. A kuřecí prsa se slaninou opeču. Při pečení můžeme přidat čerstvý tymián. Dodá masu skvělou chuť a vůni. Takhle opečená kuřecí prsa přendáme do pekáčku. Přilijeme výpekem. A dopékáme v troubě společně s bramborami podle velikosti prsou 10 minut. Než se nám brambory a kuře dopečou, připravíme si ještě zeleninu. Rozehřuju si pánvičku. Tak a mám tady zblanžírovanou brokolici, předvařenou mrkev, předvařen a oloupan řapíkatý celer, potom ještě cibuli a česnek. Nakrájím si cibuli. Česnek na plátky. Do pánvičky si dám olivový olej. Přidám cibuli a česnek. Cibuli opeču jako první. Jako další přidám mrkev. Řapíkatý celer. Jak už jsem říkal, zelenina už je tepelně předupravená, proto jenom krátce orestuju a dochutím. Brokolici a nakonec přidám trochu čerstvé bazalky.
Zeleninu máme hotovou, podíváme se, co nás čeká v troubě. V misce máme zapečené gratinované brambory se sýrem Camembert. A v pekáči kuřecí prsa. Můžeme servírovat. Před podáváním ještě vytáhnu špejly. Kuřecí prso na zeleninu. Ozdobíme listem bazalky, pár kapek olivového oleje. Gratinované brambory nechám v misce, dáme doprostřed stolu a každý z mých hostů si dneska nabere, kolik bude chtít. Dobrou chuť!